za přímý, nepřímý kop. Ty vole, to jsou nastavený, ty vole, co hledáme. Hlavně, jak si drží ty pindoury, že? No, bylo trochu nad bránu. Tak na co to máte toho brankáře, vyjeli to pivole. Konec komentáře, točím. Aha, my ho známe, no. A je tam! Ty ho tam! My chceme góla, no tak já už jdu taky. Nádraží! Nádraží! To se ještě nevidím!